Maria, nelezte sem na taxi, to udělejte sami. Tak milové, pracuj. Hele, já ti to budu švihat svým mocným šípem. Chutrš, chutrš, chutrš. Tady ten spawner vznik. Mírové. Ne. To ti seru. Páč. Teda Ukrajinec, jak... Jo, moje babička. Počkej, takže ty pocházíš z ukrajinské rodiny. Ne, já to mám. Rizika, že tvoje není Ukrajinka, babička je Ukrajinka. Úplně hustá babička. No dobře, není tak hustá. Ne. No jo, no ale jako... No to je, no, nerozumím, to tady. Hej, čeká kraka. Do mě nejdu mě, či ten spadne, ne? Pando. A protože jste všichni tři, ježišmarie. Nebo dva ten jste všichni. No tak já... Ty fuck, tak to, už je všechno zničeno. Ne, ještě poslední zbývá. Čekaj, já si chci... Jo, jo. No, aha, tak tady je květina. No tak jo, no. Já si beru tak taky beru dvě květiny. Čau, čau. Čau, čau. A ty? Mám dvě. Jo, možná, že bychom mohli počerkovat kouštům. Jako? No. Mírové? Když ten poslední spawner se ani nezničil. Oh je, nič ani, nič ani. Už jsem ho zničil, ne? Všechny kouštony zahání. Počkej, nech tam nějakou kytku. Ničení. Tak chtěl by. Tak čau. Chám tam jednu kytku. Kdyby jsme chcípli. Velice no, kooperativní. Jo, oni jdou zase po sobě ty sklíci. Se mi líbí nejvíc. Jak jsou v tý úzký, tak do sebe. Ježiš, těch tady. Ježiš. Půlka slíčka. Já přeci jsem pouštěl. Maria má půlku srdí. Aha, tak se to děje. A já se mi tam nepouštěl, tam, oni tam... No tak jdem zpátky. Potřebuji nějaký, nemáte to? Jídlo ještě? Já jo, dobrý, už jsem se dojel. Jo, vlastně já jsem se chtěl ještě prokopat tamhle. Ještě tady je něco. Tak to vyčeříme všechno, tímhle směrem. Tam. Tak to a víš. Protože je tam taková ta díra vadná. Tak to víš, že tam něco. A je tam ghoststone. A máme jít po ghoststone. No. Au! Jo. Tak dopadá jako... Já korně, ale než se mi musí dohiltovat hátka. Vy jste teda kámoši, vy dva. Pořád se nechávat v nějaký brindě. Jo, mě už se do reky... Ano, výjdou. Všechno je zapytá fucka. Já jsi tady. Jo, už se dohiltovávám. Protože jsi šel takovou retardovanou cestou, minule. A jsem za tebou pořád. Jo, můžeš jít venkem, je to bezpečné. Jsi již u ní. Já tady dělám kopl. Ježiš, ne, ty jsi mě tam za to. Ježíš. Ty jsi svině, ale fakt, že jo. Ale příšerná, aspoň mě portni. A nebuď taková svině. Jasně. Tak jsi příšerná svině, no konečně. No ne, ježiš, já tam jdu, jenom se podívat a ty mě tam hned zaterasíš, ty ve. Já jsem se jenom chtěl podívat a on mě tam hned zaterasí venku. Jasný, plně. Máš všechny své věci? No, já mám, ale nemám ten svůj meč, no a ten už asi zmizel. Tak já nemám třeba nic, tak pokojně podle mě. Au! O, hlavně, že mám můj Ironový krumpáč, to je nejlepší. To je jako když tě střelou do prdele. Ale ten šíp si tam měl fakt.
Tam musel být nějakej to příbuznej Nikity. Takovej, víte. Ano, který pořád nic někam bych chtěl strkat. Kluk. Ano. Nejlépe do takové té díry. Kterou určitě každý zná. Tohle, proč tohle jdeš přes to? Oh, tady je creeper! Zpátky, zpátky, zpátky! Tady pořád těhle toho strefa prdele. Ježiš, já jdu radši pět. To je špatná cesta. Dásky. Ježiš, mám. Co, já nemám nic, co se dá. Ježiš, to. Tam je creeper. Už není. Ne, tebe to nemá, ještě tu příkladu. Ah, Ender. Já, Ender. Říká, co vlastně, co tam je? Nidová. Co tam je? Mido. Čekej. Nevím vás, ale topím se, tak vám to řeknu. Mido je takový experimentátor. Já tam radši za vám nalezu, abyste. Tak co? Doplal jsi tam? Já se topím! Dělej, dělej, ne! Ne, ne! Nic. Bylo tam něco? Počkej, teď jsme to mohli obkopat. My jsme taky krásný. No, tak to obkopeme, jasně, teď se mi to sakne. Protože jo. A co tam vlastně je teda? Čekat, nemáte někdo, jo. Co je tam něco teda? A ono se teda vlastně úplně v pohodě to. Já mám ironový kýmpač. Ser, taká to jistě ve topčku. Jo, fakta. To bude jednoduchý. Vlastně, protože... Já jsem je to. No. Jo, tady je vlna. No, čekaj, já se radši ještě nadechnu. Pro jistotu tady. Já už tam budu. A používejte ty torčky. Aha. Tak já nemám torčky. Tak použij mříže, plot. Tak já chcípnu. Ne, jdu zpátky. A, ah, jsem tam. Sakra, já chcípnu možná. Ej, žlutá kytka. Sakra. Sakra. Jo, nadechl jsem se ještě. Nejdové. Ej, já vyvané, že se nemusíš chodit. O, oh, jde těho hrát. Jsem počkal tady, protože já bych jinak cítil. Jo. Sakra. Ježiš, hej. Ježiš, no ty seš čaká karáka. Počkej, máš to, torčku. Navíc, tak mi dej. Jedině tak se to dá přeplavit. Chceš torčky nebo si no? Ježiš, že to přeplavíš na... Jo, dobrý. Ex. No. Nepřeplavé to. Ok, jak chce. Co si to píš? Takhle se nadechne. Jo. A to, že mám kytičky v ruce. To je krásný. To je fakt dobrý hack s těma tručkama. Tady. Tady vyjdeš. Tak jo, tak jdeme zpátky k Victory Monumentu. Tak jo, no, tak tohle asi všechno. Zpátky. No, bys, no, ne, no, půjdeme hrdinskou cestou zpátky. Docela dost. Hrdinská tam, no, utíkej! Čeká karaka, ne, dobře. Jo, tak jo, tak lákej, je klidně. Dobře. Tak jsem na hrdinský cestě. To je... Počkej, tak já to zkusím. Jo, běžím mastofore. Ježiš, tam Michal. Ne, to tak tam nejdu. Dobrý, či tak chytnu. Au. Tak mě partni. Jasně. Fiorajtě.
Já jsem v bezpečí, dělejte, počkejte to se na mě. Dejme to. Počkejte, tak ale pojď se mnou. No. Pojď meč. No, já jsem v bezpečí. Počkejte, tak jdeme na, teleportujeme se na Rajčeho. Ne, partně ty. No, tak se hraje někdo na to odhlednout. No. Neparkněte. No tak se odlogněte a já tady vykopuji. A no, tohle je velice chytrý. No. Odlogni se, aby vane. Ježiš. Okej. Okay. Ne, ještě ne. No. No tak jo, už je to mnohem víc místa. Už jsem tady. Ježiš, lak, jo dobrý. Mí dvoje, dej mi ty moje věci. A máte někdo kravťák? Aspoň něco. Dej mi aspoň nějaký pověc. Kravťák by se hodil. Kravťák. Děkuji ti. Kravťák. O, mí dvoje, opravdu šlechetně. Ale já ti vrátím ty snovu. Jo, daj mu. Slow no boli nechci. No, takhle. Takhle. Já jsem řekl, že jsem svině. Ne, můj. Jak jde železný krumpáč? Ne, můj železný krumpáč to není. Nemáš aspoň železný krumpáč? Jo, tak se odkopej. Ty vedle máš. Hop, hop, kopej, ne, odkopej. Ne, kopej, tak to odkopej, ježíš. Musíme se kolem toho takhle. Ten, kdo má nejlepší. Musíme se doslova dokopat na spawn. Lej, tak pojď pretrhni síla, máš nejlepší. Musíme komandovat, aby ho ne. Ne. Dělej, budu tě mlátit kosti do zadku. Jde zhruba sebe. Váček. No já ne. Co? Já nevstavím. Hele. Padá to stav. Ne, nebudeme se v tom radši hrabat. Oh. Ne, to je. Počkej, tady je bedrock. Tady si vezmu. Ne, tady ne, nebe. Pojď tudy, no. Pojď. Tudy, midové. No, tudy někdy, někudy tudy zřejmě. Pojď, dělej pracovní sílo. Škoda, že nemám aspoň ten prut, aby vypadalo víc bičovsky. A jo, já mám strýk, ale nemám ten. Nemám kraťák, jsem musel udělat. A kudy to jdeš? Jedem! Počkej, určitě je tohle dobrá cesta. Kopete takhle retardet. Si udělám kravťák. Kravťák? Ty nevíš, jak se dělá kravťák? Kej sakra, jak se dělá ten... Dáš 3 styky do úhlu. A jak se dělá bič? A dva. Takhle možná. Jo, mám to. Hej, to se... Dobrý. Vám, že nevadí, že jsem trošku dohrávat odečtěné. Ježíš. Fakt se jim v tom nehrabe. Ach jo. Na tebe krýt. Tak to bylo v jednom tom mentor. Hej, pojď.
Kdy někde. To musíš hold syndrubat. Nebo vyrub ten tady tohle. Nahoře. Hele, tady jsem chcípl, to byly moje věci určitě. Já nic nevidím. Já tady hodněkrát chcípl na tomhle. Je tam lapizury. Lazuli. Tamhle lapizury, hey. Tyjo. To chci. Hej, nemá něk... Hej. No tak jo, kdo první odvážný tam přijde? No jít dobr... Tak... Oh, ček, tady já tady budu tady zatím s čoři Glowstone. Liquore Redstone. Hej! Ježiš, ty ve. Já jsem celé koupil. Co můžeme dělat takový ty... Piston! A chci piston! Ach jo. Nic pizdá, tady už nejdeme, nechceš mi dát krumpáč? Abych kopal já. Au. No. Ne, já mám jenom ten železný a ten je skoro už to. Ten má červenou a... No tak proto bys nám ho měl dát, protože ty neumíš... Máme jít tam. Normálně s ním kopat. Hej, ty moje, to teda jak dyk, to vypadá jak dyk. Tak já si aspoň vycraftím. No, normální krumpáč. Tak já tady jsou skalíci. Dřevěnej na koko. Tak. Tak tady máš ten krumpáč. Dej. Aňa. No tak to mi ho dej. A mě dej prout, já ti budu vyčovat. Nemáte někdo. Ne, nedávám, můžete mi, tak toho nejdřív zabijte mi. Když to nejzapíte, tak... Na mě dej prout. Na mě dej mi prout. A to jedno. Tak jo, no, tak tady. Tady musíme jít. Au. Tak tak jo, no, takže nějakou chytrou cestou třeba budu. Kdy to jeho? Já jdu bíč. Nevím, někdo, kde je spawn? A já to zabetonuju, ano. Tak. Doufám, že víš, kudy jdeš. Ne, nevím. Ne, to není jedno, to není jedno, to není jedno. Já už myslel, že mám železnou mať. Co? Můj to udělal, ale tam je. Musíme je právě obkopat. Tu? No neříkej. O, dělej, tady čeká krk. A jdu tudy. Come on. Dělám. Co se tady, ale můj krumpáč už mi dochází. A už mi došel. Tak budu kopat kamenem. To je to slavno. Tak ratuj tak, ne? Rychle to po mě zadělat. Ježiš, no pojď, rychle, pojď. Čeká, kraka, rychle. Já to se složil, prosím, ať nespadnu do lávy. A, fuck! Ne! Ježiš, já mám dvě srdíčka. Už nemá. Ach jo. Aaaa! Aby ven! No! Čaká karaka! Já taky! Skrak! Já se tam rychle dostanu, až těžím si věc. Čekaj, já si to rychle stěžím věci. Ano! No, opět znovu stupuje nahrávání. Ježiš, kde jste všichni? Čaká karaka, já mám jedno si. Pozor na to! Všichni nevěc, co si spadli do lávy.
To bylo fakt hezky. Ty jsi měl můj železný meč. Ne, mě hadra byl skalník. No jasně. Ale no jasně, úplně ti budu věřit. Ano, jsem ho našel v té čestce. Úplně, jasně. Jaká karakána, žádný věci. Jo, ale mám železný meč. Kerej si mi... Železnej krumpač, jo, mě se už nic. Kerej si mi zčarol. Ej, Midowe. Ne, se... do pr... Celá mapa je vždy. Midowe. Haló. No, Midowe nás taky zkabušil. Ne, ale uvědomuji si, že celá mapa je vždy. Jak to? Já píš, že jak jsme tam brali ty kytky. Tak ty já mám kytky. Jo? Dvě. A máš taky takový to, co jsme brali i z těch ostatních? Pak mám mushroom, to je asi tak všechno. Ach jo, jsem mi nemohl říct, že tam bude creeper. No já jsem nevěděl, kde ses disconnectnul. Ježiš. A ty já měl asi skoro 20 taky koblů. Aha. A jak se asi teď dostaneme nahoru? Takhle. No ale, ne sem. Tady je, že jo, další dungeon. Ve kterým je hodně skvělíku. Budeš muset takhle udělat. Já nemám žádnej kobl. Dalej, hoď mi kobl. Víc. Já už nemůžu. Akorát mi to stačí takhle. No dobrý. Kána. Tak, máme husté schůdky. A jdeme doplnit Victory Monument. Aha, tady už to někdo udělal. Počkej. Už jste tohle zčorkli, sakra. Já nevím. Už te dvě. Jak se to tady vzalo? Ty nedrvády jsme neměli. Midowe. Počkej, on není ani v hovoru. Ne. Aha. Počkej, takže měli jsme... ty jsi našel ty mushroom houby, ne? No jo, já jsem se mi ani jedno z toho nedával, ty. Jak se to tady sakra vzalo? Nevím. Sakra je? Ach jo. Ach jo. No, celá mapa je vrý. Tohle jsme nenašli, to jsme taky nenašli. Růži jsme našli, houby jsme našli. Jsme našli, čekej, to jsme ještě našli. No, tohle no, mohl bych se podívat na video. Tu žlutou. Tu žlutou jsem našel já. To jsem našel, aha, tak nic. No, to se nedá zabrat, sakra. No, tak já se podívám na video, co jsme vlastně měli všechno za kytky a za tyhle kravy. A jak je to video dlouhý? Nevím, hodně dlouhý. Ale tak to bude stačit. No, tak jo, tak video. Toto je konec. Zatím a uvidíme se příště. Čau. Čau.